Skrýmka. Počkej, kokoti, nemůžete odjet ve země. Ne, to je červený na každej. Do prdele, možná jsem neměl troubit. No, jej, hodně, jej, hodně, jej. Ok, možná není úplně ideální troubit. Creeper, za náma. Mám ho. Jen kvačkovej. Jeden na mekáče, já řídím. Tyhle, líbí se mi, to auto se pohybuje hrozně tam. Tak nastup! Ty vole, škoda, že to není GTAčko, že bych to chtěl. Hej, vole, do piče, vole, máte kurva! Hej, já na tebe prcám, vole. Poce, tak pojďte do toho auta, ty vole. Mrdám na tebe, vole. Já nemůžu ty zombiky nechat na to auto skočit. Ty idioty, to jsem byl já celou dobu, vole. Protože to rozbíjí, aha, tak to jsem já nevěděl, že. Jau! Já jsem ti to opravil, vole, škoda. A jako přicházíme tady hrozně opalivo, ne? Jo! Tak Matyáši, stůj, ať Robert nasedne do píče na chvíli. Jo, jdem do mekáče. Screamer! Rozbíjí na opalivo! Já řídím. Jak si byste poslal, tak? Takhle, vole! Můžu řídit, prosím? Screamer! Já nevím, co jdem do jama. Proč jsem na autě? Vole, já jsem to neudělal umyslně, ty vole. Jau, ty vole. Jo, a pak kapří, je to docela citlivý a... Ty vole, ty vole, je to magor, ježišmarja, já chci vystoupit. Prosím! Hele, nepřejiždí zombíky, jo, to rozbíjí auto. Cože to dělá s autem? Rozbíjí ho to. A naraž do stromu, to nic nedělá. A kde má jakoby auto tady HP? Zůstav, tady zůstav! A kde má auto? Já jdu, vole, já jdu z toho auta, vole. To já taky. Utíkej! Zabrát, ty vole! Ty vole, on to do mě chtěl narvat, vole. Jo, právě proto jsem rychle utíkal. Peral, peral! Peral! Tady by mělo být spousta na hodinu. Máš tady věci, jo? Máš tady věci. Žlutej tady má věci, nevím kdo se je. Ne, oranžovej, já jsem oranžovej. Tak oranžovej tady mám všude věci, žlutej tady no, já tady mám dvě, ale tak žlutej tady má nejvíc. A na začátku nechal něco. Ne? Jo. Bedník chce nějaký. Ale nevidím, říkal oranžovej, já tady oranžovej nic nemám. Mám tady ještě jednu věc, mi to ukazuje. Ale nějaký nevidím. Oh, jo, ono je ten názor. Ať se někam dostávám, až tam životě. Ty neumíš barvinku, evidentně jsem zjistil. Kafe. Kde, jo, kafe pomáhá na to? Jo, jo, kafe. Ty vole, tady házíš na mě granáty. Dobrý, ještě mi funguje granáty. Ale já nemám kafe, máte někdo kafe? Tak či, jak poznáš, že usínáš? Tam to modrý, že máš zase. Roberte, máš kofe, prosím tě, rychle? Nemám, co ne? No, tady v bedně přece. Jo, tam mám, ale nechtěl jsem ti ho dát. Ty já mám poslední, vole. No, tak prosím, děkuju. Ne, mám dvě. Je to mě problémy. Matyáši, něco tě kousne do zadku. Co nemyslí? Ale kuš je úplně na hovno, ne? Je. Není, tak na ticho zabíjíš. Máš tady kafe na tom. Jo, na ticho. Hele to, chceš nějakou zbraní, jo? Chci, jo. A jakou chceš? Oh shit. Ty vole, to zase tolik nemám. Ty vole. Kdo tady hodil petardy? Nehoda. Matyáši? Nehoda! Já ti hodím uzinu. Ale bez munice mi to je k ničemu.
Máš tam 25 nábojů. Matyáši. Ano. Co děláš? A proč se ten zvuk zesiluje? Nevím. Proč se mi že tady někdo hodil? Jo, bacha, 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 bacha! Bomba, bomba! To jsem nechtěl. Je čínský nový rok? Jo, asi jo. Pejde senku na moji MP5-ku. Kde máš MP5? Jadám, to jsou já. Jadám. Mrtvola. Ty to bylo. Jo, záda. Počkej, Uzina má jako ten, moc jenom jednu střelbu. Nechte, hele takhle, tady je asi miliarda zbraní. Každý ta zbraň má prostě jiný nastavení, všechno možný. Když to je třeba Uzina, tak se budeme hrát trošku jinak. Jo, Hino, a prosím tě, zapomněl jsem ti říct, ty náboje tady na ty basic zombíky třeba vůbec se jako nepletvej. Těch nábojů zase tolik není. A co udělá Hinek? Vystřílet se zásoba. Mrtky! Když jsem tohle naposled udělal, tak tam byla docela slušná horda. Okay. Zůstávají tady mrtvoly? Ne. Jo. Ne, zůstávají. Já je tady mám teda. A, tak jsem si myslel. Máš je tady všude? Tady ne, ale tam na té cestě jsem je měl. Jo, nevystupovat za jízdy, prosím, děkuju. Dobrý, ztratil jsem jen půlku HP. Takže dobrý den. A sýry jsem, absolutně. Vole, mě bolí hlava z toho, vole, co? Je někdo doma? Co si mám tady postavit? Mám co už poslední stavěcí místo. A co máš za možnosti? Teda potřebuješ určitě jo, lékárnu. Jo, splň ten úkol. Hele. No, infirmary už má. Tak ne, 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 tak workshop. Nevím, když slyšet. Workshop. Jo, běž do toho rádio centra. Jo, ty jsi pustil rádio. To prostě od 3 rádia. A je to prdel, vidíš, to není v tvý kampani. A já to docela tady jo. A tak já jsem to nějaký pomůžu, že jo. Já jsem určitě taky. Oh shit, to jsem si udělal stěch. Jo, hlavně teďka přijde horda jo, potom co Matěj zapnul to rádio. Sorry no. Já jsem chtěl, abychom si to zkoušeli zábavit. Ale víš, že máš plnou bejzu zombiku. Já nevím, jestli to tušíš. Až mě odjel. Jo, Hinko, když odjedeš moc daleko, tak nás to vyhodí. Ne, jeď. Ty vole, my se hrozně vybouráme. Počkovi. Ale hlavně nepřejď. Nepřejď mě, nepřejď mě! No, pojď přejď mě, dělej, pojď. Ty vole, jo, bouchneme za chvilku. A, jo, baka, a kde, jsou, kde jsou životy HP, teda kde jsou HPčka auta? No, když vidíš, že auto hoří, tak... Mrtka! Mě se hrý to, já se to naším. Hej, to naše světlo. To naše střešní světlo už teď ti chce nedá. Ty vole. Ale asi to nemá cenu, ty vole, abych neviděl. Ty už, že to je tvoje jediný auto tady. Zatím. Ne, zatím. Ne, chci víře, už jenom jednám to. Tak možná si ho zkus jako... Oh shit! Ujeď! Ujeď! Harry, jdu do baráku. Přesně, já jedu. Hej, jdu do baráku. Jedu k tady stovy! Tyba, proč ta borka střílí přece mě? Jak to může někdo troubit, vole, když jsme teďka měli tady zachraňovat ty borce? Já nevím, tak nějaký kluk to asi dotroubil.
musel jsi být ty Matáši, když mě stál vedle mě. Co, třeba to mohl být někdo z nich? Ho. A to najdou kde? No, to musíme někdo najít. A nebo si ho vyzvednout u tebe v base. Jestli tam nějaký... Kdo hodil ten granát? No, já tady zabijím bloutra. Aha. Ty ču... Pod sem, vole. Co je? Pod sem. Já po tobě hodím, vole. A můžeš to hrát teda stealth, tu hru? Jo, můžeš to. Když jdeš ty zrovna, to jsi skrčenej, tak zabiju já říkám, opak zás! Ty vole, ty jsem ti totálně rozsek hlavu. Ty vole, ty vole! Pojď sem! Ty vole! Pojď sem! Ale já nám utek. Oh shit, ten je velký, tlustý, ošklivý, ale dobrý. Ne, kurva! Oh shit, už to má černý. Oh shit, asi to zapálím. Kina! Kina! Ne, to nejde pro to jídlo. Já jsem se ospinkaný, že jídlo už nechce jít. Ne? Jsem v autě. Ještě je kafe. Já nemám kafe. Teď tady ten týpek prodává dvě kafe. Nej, jsem v autě. Ty nejseš v autě? Kam mám jet? Tady. Vole! No, no, don't touch me, dad. This is my no square. Kam jste zvoreli? Tvořiteli! Jsem sám! Jo, takhle já prosím kafe. Ale já musím domů, já musím rychle do bázy. Mě strašně usíná, mě už ani kafe nepomůže. Ani vůbec. Jacks of ethanol, k čemu mi to je? Jo, to pak můžeš vyrábět alkohol. K čemu mi alkohol? Prodáváš. Léčení. Nebo. Takže jako v reálném světě, chápu. Naši F-ko. On je nějaký důvod, proč jsem to vypnul. Ty světla. Naši háčko. Okej, takže brzdí ve tím, že zpomalíš o budovu. Ale máme tady pedala, jo, brzdí. Je, prý máme zabít Plagueharta. Kurva! Ty co jde po mně? Tady je feral, vole, a nějaký kokot ještě tady zapnul rádio, vole. A zapálil to tady, vole, celý. Hej, tady ten parák, barák má přece víc pater, ale on tady nikdy nejsou schody do toho hrního patra. Je to celo. Ty vole, tady zapnu tu technopárty, kurva. Ty jo, má no. To je divný, jo. To mají do budoucna. Ty vole, Inku vole, ještě jednou mě přijedeš vole, já už se na tebe vymrdám vole. Prechnal, zabij, to perele! No a právě jsem přišel v auto jo, když se kdyby se někdo ptal. To auto hoří? Jo. Tady jo, jako vybuchne ti auto, za chvíli chcípneš. Nejdřív mě přijel vole, pak slychal vole. Bloutr! Utíkej. Ne, ono to auto nebuchne, to není jak ve filmech. Pojď tady tomu týpkovi, pravo. Máš teda. Takže co, no, jo, bouchne ty auta, bouch. Ne, ono, když to necháš vychladnout, tak to. Co s tím pak dáš, ještě říct. Niko, jdi do toho auta. Dobrý. Hele, můžeme jít splnit to srdce? Máme tady, tady má ne... úkol, ještě ho nemá. Ale jdem pěšky. Máme? Tady mám, že ještě máš úkol. Máme 200 může... metrů, vole. Díky Hinko, si můžeme udělat krásný vyhled divočinou. Pojďte se ale podívat tady do baráku, jestli tady něco není pěkně. Ne, já dozničím ten Plagueheart, vole. Je, tak počkejte na mě, já už běžím. Beru auto, jo? Který? To je rozbitý. Ok, to jsem chtěl slyšet. Jo, mám rachytla.
Trefil. Screamer! Not bad. Not bad. Že ta hra je hrozně on jako násilný. Když mě jedeš s Matyášem, tak jo. Dnešní posilka by o tom mohla povědět své. To je pravda. Ty piče, zítra jaké do posilky, asi po třech měsících, to chcípnu. To chcípne. Já to už myslím, že vypadá jak holka s těma ručičkama tvýma. Čímže ty zmrde? S těma tvýma malinkýma ručičkama. Jo, to je pravda, že jsi mi hrozně zmenšili pracky. Právě. Ty vole, teďka jsi uhodil. Ale kde je ta borka, co ti měla pomoct? Harry, jdu do baráku! Harry, jdu do baráku. Kde je plikár? Já, bombe. Shit, pak hážu tam oheň, jo? Jsou tam lidi s červenýma očičkama, chtějí do mě kousnout. Okej, tak jsi možná tam oheň, já to nebrudím, že tam na Matyáše. Ale který koko! Že to čo bylo? Mě tam někdo běhnul do dveří, vole, že jsem to házal. Dva nic sem neházej, zabíjej. Pojď do toho mlátit, ty blbečku. Když máš 8 a přijmeš 2 lidi najednou, tak můžeš mít... Oh shit! Který idiot? Tady mě jiný nedostanete. This community of ours is missing one ingredient, and that's a singular voice we can all listen to when things get